Já vás moc vítám, moc děkuji, že jste přišli tady a chtěla bych vám ukázat něco, co změnilo můj život a chtěla bych, abyste se seznámili s marketingovým plánem, protože to je něco, co je strašně důležité a stojí na tom celé Etomy. Tak pojďme do toho. Marketingový plán. Proč Etomy? Proč je Etomy spolehlivým obchodním partnerem? Proč vlastně já jsem do toho šla? Je to něco, co vlastně mezigeneračně vychází nebo přináší stabilní příjem. To mezigeneračně si ještě vysvětlíme. A je to systematické podnikání, kdy máte možnost získat stabilní příjem díky zavedenému systému. A co je důležité, a to je něco, o čem mě Etomy každý den a pořád a neustále přesvědčuje, je, že Etomy má opravdu konkurenční výhodu. Je to opravdu spolehlivá společnost, která má konkurenceschopné produkty. Sama jsem tomu nevěřila, měla jsem docela někdy občas srandu v tom smyslu, ne, takhle to nebude. A můžu upřímně tady říct, že tohle je pro mě, za mě pravda. Jdeme dál. My teďka žijeme v době, kdy je velice taková nejistá, vlastně nevíme, jaká bude budoucnost, nevíme, co se bude dít dál. Přišla vlastně umělá inteligence, ChatGPT, je to něco, co mě naprosto uchvacuje a ohromuje v tom, jak to člověku může pomoct nejen v jeho podnikání, ale i v osobním životě. Ale na druhou stranu je to něco, co bere člověku nějaký ten toho, že ty zaměstnání, které jsou a práce tak, jak ji známe teď, v budoucnu a řekla bych, že v blízké budoucnosti se opravdu rapidně změní. Takže to, že člověk něco umí, je super, ale umělá inteligence to většinou předčí. Takže člověk se fakt musí zamyslet nad tím, co dál. I co se týče ekonomického prostředí, tak neustále čelíme různým a novým krizím. Tím vás nechci strašit, jenom popisuju události, které jsou. A co se týče důchodu, sami víte, jak to v České republice je. A to, co platilo včera, dneska je jinak a zítra bude úplně jinak. Moje máma vždycky mě jako říká, tak já půjdu do důchodu, ale ty ne. A pak mi řekne, aha, je to zase jinak. Neskutečné neustálé změny. Ale v této době náhlých krizí a rychlých společenských změn máme systém, který umí vytvářet stálý a stabilní příjem. A to je systém, který dává Etomy. Etomy, abych vás přesvědčila o tom, že je super, patří mezi 10 největších vlastně a nejlepších společností na světě v oblasti síťového marketingu. Etomy vlastně patří mezi top 10. A jsou tady společnosti, myslím si, které jsou nám Čechům velice známé, že to není něco, co neznáme, takže si můžete vlastně pro nás novinku Etomy zařadit na ten level, kam patří. A Etomy vlastně je firma fungující na principu přímého prodeje. Přímého prodeje. A přímý prodej síťového marketingu, co to znamená? Tady máme nástin jednoduchého vlastně distribučního schématu a Etomy funguje tak, že vlastně vezme produkt od dodavatele a dodá ho přímo zákazníkovi. Tím se vlastně napřímí ten systém a proč ho potřebujeme napřímit a proč ho potřebujeme takhle udělat jednoduše. Protože vynechává tyhle mezičlánky, které ovlivňují cenu. Tohle je velice jednoduchý model, když půjdete studovat trošku hlouběji ekonomii a systém vlastně toho, jak probíhají a tečou firmami finance, tak zjistíte, že tyhle modely jsou daleko složitější. Ale pro jasnou strukturu tady tohoto je něco, co Etomy vlastně dělá, že to napřímí a ta cena, která je vlastně za ten produkt, je nejlepší možná. Protože ve chvíli, kdy máte velkou obchod, malou obchod, tak ty věci, nebo respektive produkty zvyšují cenu, protože každý chce zaplatit svou práci, i když to třeba jenom objednal a přeposlal dál, anebo uskladnil. Takže to je něco, co Etomy dělá. Dodává vlastně výrobky přímo od výrobce ke spotřebiteli. A Etomy je platformový biznis. Etomy je lídrem v oblasti platformy přímého prodeje. Co to je? Naprosto jednoduché vysvětlení.
Je to model, ve kterém příjmy generují se v rámci online nebo offline platformy, která propojuje uživatele a zapojuje je. Tam je důležité to propojení a zapojení. Takže člověk se nemusí stát jenom pasivním uživatelem, ale má možnost vlastně, jak do toho vstoupit a jak to ovlivnit a jak vlastně zlepšit svůj život. A systémový model podnikání. Je to něco, co je systematické. Není to něco, co uděláte jednou a končíte. A není to ani sprint, ale je to běh na dlouhou trať. To teda jako osobně upozorňuji. A je to něco, co musím říct, že je velice milé. Tohle je důvod, proč vlastně já jsem začala dělat Etomy. Kdy jsem přemýšlela vlastně, co dál, jak to bude dělat, jak budu co dělat, protože abych měla příjem, který vlastně se generuje sám, a já nemusela dělat nic, tak bohatá nejsem, protože tyhle příjmy většinou plynou z pronájmu nějakých nemovitostí, nevlastním. A autorské honoráře, knihy, hudby, hudba, malby, nejsem umělec, neumím malovat. Nechtějte po mně nikdy nic namalovat, protože myslím, že 3leté dítě to opravdu zvládne lépe. A co se týče peněz na kontě, tak úroky, ty jsou jasná, skvělá deviza. To si každý dáváme na ty různé, i když ne v dnešní době úžasné spořící účty, tak tohle je, jak kdyby jsou příjmy, které se nám generují sami. Posledním příjmem jsou příjmy z reklam na blozích, z YouTube, takže pokud dokáže tady to, tak je to úplně skvělá věc. Ale tohle jsou ty příjmy, které uděláte jak kdyby jednou a oni vám generují neustále peníze, aniž byste se snažili. Takže dáte do toho nějakou svou aktivitu a pak už nemusíte. Takže se generují příjmy, které vlastně plynou, když spíte. A tohle dělá síťový marketing a tohle dělá Etomy. A není to skvělé? Je to něco, co mně se hrozně líbí. Tak, pojďme dál. Etomy, můžu popravdě říct, a sama jsem se o tom několikrát přesvědčila, je opravdu společností, která není založena na tom, že by distributoři mezi sebou měli bojovat a měli by být nejlepší a tady tohle je super, táhnou sílou a bernou mencí toho, aby to šlo dál. Ne, nic takového není. Etomy opravdu má na prvním místě zákazníka. Jak kdyby úspěch toho zákazníka, tak, aby dostal výborný produkt, to je to, co vlastně Etomy ctí. Takže úspěch zákazníků je cílem Etomy a jejím základním principem. Protože když uspějí zákazníci, uspěje i Etomy. A úspěch zákazníků dosahujeme vlastně díky nejlepším produktům. Jinak člověka nic neuspokojí, jenom to, když dostane dobrý produkt. Takže nejlepší produkty rovná se úspěch zákazníků a úspěch Etomy. Etomy je společnost pocházející z Jižní Koreje a byla založena roku 2009. Což je super, že můžeme vidět, že za sebou už má nějakou historii a s lehkými daty vás ráda seznámím. Tohle je vlastně už několikrát zmiňovaný prezident společnosti Hangil Park. Takže pojďme se podívat na jednotlivá data toho, ať si uděláte krásný obrázek o Etomy. Etomy nejenže působí, teď to nemůžu normálně najít, v Koreji, tady je. V Koreji, tak se tak neomezila jak kdyby na Koreu, ale působí vlastně všude po světě. První to šlo do USA, Kanady, Mexika a pak to šlo dále, až to teda vzniklo a před 3 lety vlastně v dubnu nastartovala se spolupráce a otevřel se region Evropa. Celkově vlastně jsou všechny země nebo celý svět zatím působí v 27 regionech a když se podíváte, tak ta oblast, kde nepůsobí, je velice malá. Etomy má vlastně za úkol, že je centrum, které propojuje výrobce, zákazníky po celém světě. A proč je tohle důvod a výhoda, proč dělat Etomy, se dozvíme později, až se dostaneme plně k provizím. To bude potom zajímavější. Etomy je společnost, která má na celém světě přes 15 milionů zákazníků. Už tohle číslo samo o sobě, když vezmete do statistiky, je něco, co říká, jo, oni ti lidi jsou spokojení a vrací se.
ukazatel růstu. Ten já osobně mám nejradši, protože vlastně existuje porovnání, které vlastně vydává Global Sales Revenue a jsou to vlastně tržby jednotlivých firm. A vlastně Atomy od svého založení, když se podíváte, tak stabilně, neustále a pořád roste. To je něco, co když firma dosáhne, tak si opravdu může zatleskat. A co to znamená? Že je to stabilní firma, která má budoucnost. Nemáte tam žádná záporná čísla, nejsou tam žádné dluhy vůči věřitelům a nemusíte se bát, že za chvíli nějakým způsobem zkrachuje. Celkový objem vlastně globálních tržeb je 2,2 miliard bonů. Takže Atomy si myslím, že vytváří důvěryhodné a použitelné produkty. A je to vlastně postaveno na mastiž produktech, které jsou spolehlivě vyvíjeny podle vlastně principu absolute quality a absolute price, což znamená absolutní kvalita nebo prémiová kvalita za dostupnou cenu. Takže dostanete vlastně produkt, který má opravdu vyšší hodnotu, než který za něj dáte. Tak. A jaké ty mastiž produkty vlastně Atomy nabízí? Jsou to doplňky stravy, kosmetika, vlasy a tělo, domácnost, spotřebiče, jídlo, móda. Je to vlastně celkové produkty pro životní lifestyle. Takže cokoliv, co potřebujete. Já můžu tady v tomhle říct, že já jsem si myslela, že tady tenhle oblast mě opravdu oslovila a opravdu dostala a tou končím. No, musím říct, že teď v dané chvíli je asi věc úplně jinak. A myslela jsem si, že u kosmetiky skončím, ale pokračovala jsem dál a musím říct, že já jsem člověk, který si studuje věci, takový asi hnidopich, řekla bych typický Čech, který si potřebuje prověřit informace a Atomy mě přesvědčil o tom, že ten produkt i jak kdyby ty potravinové doplňky a jiné věci, že jsou opravdu dobré. A to nejenom kvůli informacím, které jsem si načetla, ale i o věcech, které pravidelně a denně používám. Tak, Atomy je celosvětový distributor prémiových produktů za dostupnou cenu. Ale co je důležité, vlastně používá GSGS strategii. Co to je? Ono to vypadá jako prazvláštně, ale to je něco, co se mi na Atomy líbí. A je to globální prodejní strategie a globální zásobování. Co to znamená? Atomy má korejské výrobky a ty produkuje po celém světě. Ale ve svých jednotlivých oblastech a regionech, jak jsme si říkali, že má 27 regionů, bere z každého regionu vlastně produkty, které jsou vysoké kvality, které jsou opravdu dobré a zákazníky velmi dobře přijímané, takže bere lokální produkt a ten vlastně umožní dostat do celého světa, všude tam, kde Atomy působí. Takže to není jenom o tom, že by nějakým způsobem podporovali jenom Koreu. A data zase, které já mám ráda, které hovoří lépe než slova, je, že vlastně celkové kumulované tržby v rámci tohoto programu GSGS do roku 2024 byly 1,4 miliard amerických dolarů. Takže to je něco, co nám umožňují mastič produkty. To znamená absolute quality, absolute price. A mně se tady u toho překladu vždycky líbí, protože člověk má tendenci říkat absolutní kvalita za absolutní cenu. A v té chvíli, takhle to přece není. Je prémiová kvalita za dostupnou cenu. Ona ta angličtina nás někdy tak jako mate. Tak, pojďme dál. A teď je na co čekáte a jak to vlastně v Atomy funguje. A na tomhle je Atomy založena a je to kompenzační plán. Je důležité vidět a uvědomit si, že když se do Atomy zaregistrujete, tak jste někde tady. Atomy má binární systém, to znamená, že má levou a pravou stranu. Není to sluníčko, není to hvězdička, je to prostě jenom levá a pravá. Takže je to velice easy a jednoduché. Důležité je pochopit, že tahle struktura levé a pravé strany má neomezený počet úrovní a akumulace. To znamená, že tenhle strom může jít dolů, až úplně do nekonečna. Když se zaregistrujete, tak dostanete místo toho úžasné číslo a to je vaše ID. A tohle ID jako Atomy jako jediná má, že funguje po celém světě.
Takže vy můžete nakupovat, prodávat a získávat zákazníky po celém světě. Není to úžasné? Nepotřebujete znát systém daného státu, protože Atomy to udělá za vás. A vy si můžete jít do Thajska, do Číny a já nevím kde všude a můžete tam vlastně taky podnikat a vlastně nabízet produkty Atomy, a nebo naopak, když tam jste na dovolené, klidně si je tam objednat. A co se týče tady tohoto, limit odměn pro zajištění spravedlivého příjmu, to je něco, co mě naprosto fascinovalo, protože víte, jak to bývá s multilevelem. Je pár lidí, kteří vystřelí nahoru a ti na spodku na ně dělají. V podstatě jiným způsobem to nefunguje. V Atomy tohle není a já, když jsem se potom pídila, tak prostě Han Park, když to založil, tak přemýšlel, jestli udělat pár multi-megamilionářů, anebo vytvořit neskutečnou řadu milionářů. A on se rozhodl, že to zastropuje a díky tomu, že tohle zastropování existuje, takže vlastně dojdete na maximální úroveň. Pro někoho je potěšující, pro někoho v tu chvíli sklíčující zpráva, ale celkově pro nás všechny výborná zpráva, že vlastně člověk má šanci uspět a jít nahoru, protože je tam to zastropování a je úplně jedno, v který čas se k Atomy přidá. Ať to bylo na začátku, jak jsme si říkali v roce 2009, nebo teď. Ta šance je pořád stejná. Tak, a jak to má vlastně, jak zajišťuje Atomy, že je spravedlivý a vyvážený plán odměn? To znamená, že když se člověk přihlásí, tak neexistují žádné poplatky ani žádné závazky. Atomy tomu říká jasné ne. To znamená první, neexistují žádné registrační poplatky, nebo startovací balíčky. Nic takového, takže žádné nutné prvotní nákupy. Dále žádné opakované objednávky. Když se zaregistrujete, tak vlastně jste zaregistrovaní a nemáte povinnost vlastně ničeho tady takového. A další je to, že to mi vás nenutí dělat distribuční sklady nebo prodejny nebo něco takového. Vůbec. Nemá to vlastně vůči tomu žádný závazek. A poslední je, že neexistuje žádná prodejní kvóta. Tohle je něco, co mě strašně motivuje, protože nade mnou není žádný bič toho a tohle ti chybí prodat. Tady máš tenhle objem a jak to, že jsi to nesplnila. Nic takového není. Je to vlastně na každém, jak to chce dělat a jakým tempem si to chce dělat. Tak, a tohle je úžasná věc. A když se zaregistrujete a dostanete svoje ID, svůj kód, tak tenhle kód může sdělit, nebo vaše potomstvo až do 3. generace. Řeknete si, wow, to není pravda. Ale minulý seminář tady byla Imperial Master Pak Bo'o, která vlastně toho byla důkazem. Ona tady přišla, mluvila k nám a motivovala nás vlastně do toho, aby jsme do toho šli, aby jsme to dělali, protože její táta udělal kus práce a ona teď z toho může žít. A to bylo pro mě úžasné vidět člověka, který s pokorou tohle přijímal a dokázal to předat dál. A je to jak kdyby živoucí důkaz toho, že tohle je pravda, že to není jen tak někde napsané. Kompenzační plán, to vás zajímá, to je důležité. Kompenzační plán jsou hlavní zdroje příjmu Atomy. Vyplácejí se jednou týdně nebo jednou za 2 týdny a dělí se, nebo skládá se to ze 4 složek, a to je obecná provize, která tvoří 44% z celkových vlastně provizí, z celkového toho, co Atomy do oběhu dává. Pak jsou provize za povýšení, to je 30%, bonus za povýšení je 20% a provize školících center, což vychází na 6%. Pojďme se na to podívat hlouběji. A abyste dokázali vlastně dosáhnout na nějakou provizi a vlastně dostali peníze z Atomy, tak potřebujete vlastně rozumět tomu, co znamená bodová hodnota produktu neboli takzvané PV. Takže kdykoliv budu říkat PV, myslím bodovou hodnotu. A to jde o to. Každý vlastně produkt, tady máme Hemohin, má nejen uveden název a cenu, která nás hodně zajímá, ale hlavně bodovou hodnotu, kterou dostanete za to, že jste si ten produkt koupili. A proč je tam PV, proč tam nemáme jenom cenu a nesčítají se nám vlastně cena výrobku? To by bylo nejjednodušší, myslíte?
Není to tak. Bylo by to nejjednodušší cesta, ale nebyla by to spravedlivá cesta, protože platy v různých zemích se opravdu liší a každý prostě máme svůj balík a je na jiné životní úrovni. Takže Atomy se rozhodlo, že půjde cestou PVček a vytvořila tak spravedlivý kompenzační plán. Proto je to PV a ne cash. Tak. A teďka přijde zajímavost. Jak vlastně na to, aby jsme dostali nějakou provizi? Tak, PV se dělí na osobní PV a PV, které nám vytvoří jednotliví zákazníci zaregistrování pod námi. Jak jsme si říkali, máme levou a pravou větev. Takže pokud máte osobní PV, tady je třeba 121 000, minimální hodnota, abyste vlastně dosáhli na první provizi, je 10 000 PV. Jo? Tohle je jenom modelový příklad. Tak když tohle máte, tak tady vlastně se vám sčítají PVčka za jednotlivé objednávky každého člověka, který je pod vámi. A co to udělá? Koukněme se dál. Abyste dostali svou první provizi, tak když se vám větev na levé straně a na pravé straně vyváží, to znamená, že na levé straně máte 300 000 PV a na pravé straně 300 000 PV, tak při tomhle osobním PV, které jsme si říkali, že minimálně je 10 000, tak vlastně můžete získat první provizi, která je plus minus 15 €. Tohle je zajímavé. Pro koho ne, pro koho to neoslovilo, tak vás mile překvapím. A to je tahle tabulka. Když totiž na svém osobním účtě, tady nahoře, co bylo napsané těch 121, máte 300 000 PV a vám se to vyrovná na 300 000 a 300 000 na levé a pravé straně, tak je ta provize už zajímavější a je to 45 €. Omlouvám se, to bylo ještě zajímavější. A ještě se vrátím k tomu osobnímu PV, abyste rozuměli těm pojmům. Osobní PV je vlastně moje osobní spotřeba. To znamená, já si koupím pastu, já si koupím šampon a to, co doma potřebuju. A tím si vlastně naakumuluju to osobní PV a podle toho, jaká je výše, z toho vlastně plynou provize. Takže pokud mám osobní PV 700 000 a mně se to tady na pravé a levé straně vyrovná 700 a 700 000, tak odměna je 90 €. Když mám na svém kontě osobním PV 1,5 milionu a lidé pode mnou udělají taky 1,5 milionu na pravé a levé straně, tak je odměna 180 €. A takhle to vlastně roste, kdy my máme hranici 2,4 miliony osobního PV, pak už nemá smysl jít dál, nebo není potřeba. A ty vlastně provize rostou, kdy můžete vlastně získat 470, 770 a 950 €. Takže, ale máme jednotlivé úrovně hodností. Máte otázku? Pojďte. Ano. Ano. Vy nikdy neovlivníte to, který zákazník kdy v čase objedná. Takže existuje to, že se vám to nekonečně akumuluje. A dokud nedojde k vyrovnání, tak se vám to neustále nasčítá a sčítá do té doby, dokud nebude na jedné straně 300 000 a 300 000, ty body se nesmažou. Oni tam zůstávají a čekají na to vyrovnání. Je to jasné? Děkuji. Tak, pojď. Ano? Vždycky. A bude to čekat i v čase klidně roky. To tam bude čekat, dokud to nevyrovnáte. Můžete to vyrovnat jak kdyby za jeden den, stejně tak, jak máte na to klidně jeden rok. To je to, že vlastně každý má svoje tempo a jde si jak chce. Je to nekonečná akumulace, tak jak jsem říkala na tom začátku. Perfektní, ptejte se, to je perfektní. Ne. Oni se vám vynulují jenom ve chvíli, kdy se ty váhy vyrovnají. Když máte 300 000 a 300 000, tak dostanete provizi a máte zase 0 a 0. Jo? Perfektní. Tak, co se týče úrovně hodností. V Atomy existuje 7 hodností
A to je vlastně Sales Master, Diamond Master, Sharon Rose Master, Star Master, Royal Master, Crown Master a Imperial Master, tak jak jste to nás viděli tady na začátku. Ale co je důležité je, že vlastně ty úrovně hodností jsme si říkali, že odměna vlastně za ty hodnosti je 20%. A já vám řeknu úžasnou věc, nejvíc jsou podporování tady ti na dole. Takže já... tak. A teďka, jak na to, jak se stát sales masterem, nebo co se stane, když se stanu sales masterem, co mi z toho plyne. Když mám na svém osobním účtě 700 000 PV, tak se mně stane sales master a moje levá strana udělá 2,5 milionu PV a pravá strana. Jo? 2,5 milionu PV, je to za 14denní období, není to za jeden den, abyste se neděsili. Je na to vždycky měsíc je rozdělen na 2 periody. A když se stanu sales masterem, tak dostanu jednorázový bonus a to 300 € vlastně za povýšení. A mimo jiné, měsíční hodnota, pokud to udělám vlastně 2krát do měsíce, je 1400 €, co vydělám a co přichází na účet. Další pozice je Diamond Master. Ten už vidíte, nemá omezený, co se týče PVčka, protože zůstávají stejné, ale musí pod sebou vychovat 2 sales mastery, jak na pravé, tak na levé straně. Odměna jednorázová je 1050 € a měsíčně je 4500 €. Pak máme Sharon Rose Master a teď už to pomalinku začne být hodně zajímavé. Je, že vlastně Sharon Rose Master potřebuje pod sebou mít 2 Diamond Mastery, jak na levé, tak na pravé straně. Jednorázová finanční odměna je 1650 € za povýšení a už má vlastně 2 stupenky na promoturné. To říkali, já vám ještě nemůžu říct, ale že je velmi zajímavé a velmi motivační. Měsíční odměna je 10 000 €. Star Master má pod sebou 2 Sharon Rose Mastery na levé na pravé straně a jednorázová odměna za povýšení je 7500 € a měsíční odměna je 20 000 € plus promoturné na 3 noci. Tak, máme Royal Master. Royal Master má pod sebou 2 Star Mastery, jak na levé, tak na pravé straně. A ty odměny už jsou 37 000 jednorázová odměna za povýšení, vlastně promoturné na 10 nocí a 4 stupenky pro rodinu nebo blízké. Na sponzorské aktivity má 1500 € a pro nájem auta. A měsíční ohodnocení 30 000 €. A pak máme Crown Master, už pomalu se blížíme do konce, kdy Crown Master má pod sebou 2 Royal Mastery a odměna vlastně za hodnost je 225 000 € a má opět 10 nocí na promoturné. Na sponzorské aktivity má 3700 € pro nájem luxusního auta, ale co je důležité, měsíční vlastně odměna je 60 000. A poslední je Imperial Master, která má pod sebou 2 Crown Mastery na levé a na pravé straně. Promoturné zůstává stejné, na 10 nocí 4 vstupenky. Má navíc osobní a kancelářskou asistentku vlastně pro nájem luxusního auta, 7 000 na sponzorské aktivity a měsíční odměna je 90 000. Takže celkově se vlastně na z těch odměnách dost jednorázových jako za hodnost dá 740 000 €. A třeba v Koreji je to opravdu úžasné, když tam pár lidí přijede s vozíkem. Sama jsem to sledovala na videích a přijde mi to jako docela kuriózní, ale vypadá to úžasně. Tak. A jak teda tady k tomuto přijít? Jak to dělat? Je to tak, že vlastně vy máte online semináře, na kterých probíhá školení a máte offline semináře, které probíhají v centrech, anebo jak tyto one-day semináře, kde můžete vlastně načíst motivaci a energii a vlastně poslouchat lidí, kteří uspěli. A pak jsou global semináře. Global, ty jsou důležité ve chvíli, kdy najednou zjistíte, že pod sebou máte Inda, máte pod sebou Angličana a potřebujete nějak propojit. Takže tohle je něco skvělého. A pak se všichni společně setkáme na Success Academy.
Oni už to vyšlo zrychlila, já se omlouvám, já jsem říkala, že to nedokážu říct rychle, ale zkusím poslední slide, ať vás už úplně neunavím. Já doufám, že jsem vás přesvědčila, že Etomy bude i nadále dodržovat svůj závazek poctivého a transparentního řízení a bude se přitom řídit principem absolute quality, absolute price, což je prémiové produkty za dostupnou cenu. A v této nejisté době si zajistěte úspěch s Etomy. Já můžu říct, že to něco, čemu jsem nevěřila, a v dané chvíli žiji sen, který jsem netušila, že se někdy stane skutečností, a toto je můj vděk Etomy. Jsem strašně ráda, že jsem se s ní mohla potkat, a pokud vy do toho půjdete a vstoupíte, věřím, že nebudete litovat. Děkuji moc.